Zdravím, vítejte u dalšího podcastu s Martinem Barnou. Dneska mám hosta Lukáše Hudečka. Čau, Luky. Ahoj. Díky, že jsi došel. Upřímně, Lukyho jsem tahal do podcastu už delší dobu. My jsme se vlastně seznámili přes jeho manželku, ano, můžu říct, je to přes tak. Terezu, která, ty jsi dostal na Vánoce, tuším. Na Vánoce koučí, jsem dostal koučík, ano. To potěší, že? Když Než jsi něco špatně. Přesně tak. A vlastně celkem jsme se ztratili vlastně s Terezou i s Lukášem, až nám úplně nevychází ty akce v tom soukromém sektoru, ale u Lukáše se mi líbí, že je velmi aktivní člověk, prošel si nějaký úraz, který probereme, chodí běhat na Lysou, hodně na sobě celkově maká, hlavně aerobně. A teďka zkoušel párkrát i triatlon a plus, co je hlavně téma, na které se těším, ukáže dokonalý úkaz toho, jak má vypadat cesta klienta. To bylo 3 měsíce u tebe, že? 3 měsíce. A on je specialista na vaření, on si rád vaří, je to vaří tak, doma. Je to tak. A kdybyste viděli ty jeho jídla, tak to byl fakt masakr, to jsem ho zaviděl i já jako coach. Luky, vítej teda. Ahoj. Trošku delší úvod, ale... Čím bychom začali, tyjo? Mě by zajímalo, jak ty ses vlastně dostal ke sportu? Protože delší dobu běháš minimálně, nebo... Jo, je to tak. Ke sportu jsem se dostal vlastně už od mladí. Taťka nás k tomu vedl. Ať už tenis, různě kolo a takhle. Pak samozřejmě s kamarádama jsme bydleli takové v bytovkách na vesnici, kde byla skupina prostě lidí, parta vrstevníků. Že jsme spolu vlastně dělali všechno od ping-pongu ve sklepě, prostě přes volejbal, nohejbal, tenis, baseball, nějaké běhání, takže ke sportu vlastně od malička jsem vedený. Vidíte se doteď s těma lidma mimochodem? Jo, spolu hrajeme tu amatérskou hokejovou ligu v Ostravě s některýma klukama ještě pořád, tak jako se sousedama, takže jako vydáme se. To respekt, protože mi přijde, víš, že někdy si taťka říkal, nebo mamka, teď si nejsem jistý, něco jako Marťa, spočkej ty kamarádi, tak jste výšky, možná vydrží, ale jste základky, to většinou moc. Tak jeden z kamarádů je i Dalibor Pudík, že jo. Až tak se dobře znáte, jo? Ty jo, hustě. Jsme spolu vlastně vyrůstali. To je super. A cvičíte spolu ještě s Daliborem? Ne. Dalibor je jinak trenér ve fitparku, fakt výborný trenér, kondiční zaměření, že jo? Takže vložený tučný. Jo, on super, hlavně má tu atletickou, má lyžaře, volejbalisty, takže jo. I tu pliometrii a tady ty věci, takže... On je na to fakt dobrý a přijde mi, že to příklady mají celkem. A vlastně, co je takový sport, který tě teď baví nejvíc? A nemusíš říkat fitko. Jo, fitko to určitě není, jo. Fitko to dlouho ani nebylo, až v podstatě ty jsi mě k tomu jako hodně motivoval a přived. Jo. Ale jako jeden z mých nejoblíbenějších sportů je asi jako volejbal teďka. Přes tu zimu, badminton, ke kterému pak dojdeme asi skrz ten úraz ještě. A určitě letos už delší dobu jsem chtěl zkusit ten triatlon, co se mi letos povedlo. Jsem absolvoval 3. A na 3 jsem byl a hory potom. Jako vůbec, ať už nějaké turistika nebo nějaké to rychlejší přesuny na horách, tak je fajn. Začal bych s dovolením tím fitkem, protože to bude celkem rychlovka a pak proberem ten triatlon. Vlastně my jsme spolu měli pár tréninků ve fitku. Jo, tak byl to jednou týdně vždycky, že večer. Jo. A cvičíš do dneška, nebo tě to... Jo, cvičím pořád. Jako už toho nemám takový strach, jak jsem z toho měl předtím, než jsem vlastně začal spolupracovat s tebou. Když jsem měl spíš takové obavy, jako ať si něco spíš nespůsobím, než někde něco posílím, ale tím, že jsi mi ukázal, kdyby techniku. Moc mě nic neupravoval, co jsi říkal, to aspoň tak. Takže snažím se minimálně třeba 2x týdně chodit furt do fitka. A posuny máš nějaké další? To už je pár měsíců minimálně, co jsme měli poslední trénink. Ty posuny spíš tak stagnuju, no teďka jako. Ale ty nemáš prioritu na nabírání síly. Ne, nemám, mám to na udržení se. A... Jo, fíza nějaká podpora té síly a tak. Ty spíš takový, řekněme, silově vytrvalostní. Spíš silově vytrvalostní, přesně. Lukáš, já schválně na to narážím, že Lukáš je přesně ten typ člověka, který, víte co, máš spoustu lidí ve fitku, kteří prostě cvičí 5 roků špatně, ale oni jsou si jistí, že cvičí správně. A pak máte lidi, jako je Lukáš, který cvičí dokonale a stejně si není jistý, přijde za váma, dáte spoustu lekcí a vy si říkáte jako trenér, tyjo, co já jsem ho vlastně naučil, vždyť v podstatě všemu si mu přišlo rozuměno moc dobře, tyjo. Jo.
Ty jsi cvičil dříve nějak někde? Občas někdy s nějakým kamarádem, že jsem zašel do fitka, tím cvičili jako už delší dobu, takže někteří crossfit, někteří prostě ten silový trénink, různě, takže a na YouTube nebo na internetu se to dá taky spousta vyhledat. To je pravda. Ale spíš jako s těma kamarádama jsem chodil, takže oni mě spíš jako mentorovali a hlídali. A Lukáš si hlavně hledal vždycky na TikTok, ne na TikTok, na YouTube. Na YouTube to ne, bylo? Ne, na Instagramu. Jo, a to byly ty vlastně ty recepty a tréninky. Jo, recepty a tréninky, jo, to je jako nepřeberná kuchařka, ať už receptu nebo tréninku. Což vlastně, když už jsme u toho, to je další věc. Jako je velmi málo klientů všeobecně, natož chlapů, kteří si jsou schopni uvařit na úrovni jako Lukáš, jo. To tě to tak baví, nebo kdo tě k tomu přivedl, k tomu vaření? Ne, že by to bylo špatně, no, jako jo, to ne, super, to ne, já to mám rád, rád jím, rád vařím. Jsem rád, i když mi někdo teda občas uvaří. A stává se to? Jo, stává se to. Ale zase teda skvěle peče, že? Jo, to jako musím říct, že ano. A občas je těžký tomu odolat, nedat si toho to kvanta, že fakt jenom furt luky ochutnej, jo, takže to je takhle. K vaření jsem se dostal v podstatě, já nevím, v 15 asi, kdy se naši jako rozvedli. Mamka to měla jako těžké, takhle musela chodit do práce, že jsme byli s brachou. A tak nějak tam začala asi ta moje nějaká kulinářská jak kdyby historie. My jsme si prostě museli uvařit, že mamka nebyla doma nebo takhle. Jsi měl mladšího brachu? Mám mladšího bratra, no, o dva. Myslíte, že jsi chtěl se postarat jako starší bracha? Takže jsme se nějak jako starali o sebe, když bylo... Taťka byl kuchař, řezník, takže ten taky, takže od něho taky něco. A pak spíš sám, no pak jsem se osamostatnil, že jo, v 19 jsem odešel z domu a pak už ti nic jiného nezbylo, než si vařit. No a bavilo mě to, chytlo mě to a zůstalo mi to, takže... Samostatný člověk. Vyhledávám recepty a občas chodím pomoct kamarádce taky na nějaké grilovačky nebo takhle, takže... Vlastně to můžem propálit, že máte tu školku lesní. Jo, můžem. Že úplně... Oni mají lesní školku, kde děti prostě má... Popiš to ty, prosím tě, to neřeknu jako... Je to vlastně lesní mateřská školka, mraveniště, můžu říct kde? Jasně, jo, ve Staré Vsi na Nodřenici. Vlastně koordinátorkou toho je celé moje manželka. A děti jsou v podstatě venku. Že? Je ten princip toho je, že tam máme jurtu, která funguje jako zázemí. A děti dopoledne většinu tráví čas venku v lese, odpoledne na zahradě, popřípadě, když je fakt už jako hodně špatné počasí, tak v té jurtě. Mm-hmm. Se právě dneska, že jak Lukáš přišel, tak jsem tak úplně se zamyslel, říkám, tyjo, celkem kosa, dneska jsem škrabal auto, ty děti jsou venku, ale máte to vyřešené. Jo, děti jsou venku, oni mají kvalitní oblečení a jsou v pohybu, jako je rozdíl, když stojíš někde venku, anebo když si hejbeš, hraješ. Tak je to... Je to přece jenom přirozené vystavovat se, samozřejmě rozumně, chladu je to a tak a vlastně navštěvovali školku všechny tři naše děti a musím říct, že jsou to jako parťáci do nepohody, že je nepřekvapí prostě nějaký déšť, mráz, nebo že někde mají, promočí si někde něco, je s nima super chodit pak někde jako ven na hory nebo přespávačky někde, takže jsou to fakt jako odolné děti. To je ale docela zásadní věc, já tak uvažuji, vlastně já jsem měl to štěstí, že odmalé jsem jezdil třeba na chatu na Slovensko s dědou a s rodinou a taky takové zalesácký styl, řekněme, jo, že jsme prostě, musíš si zatopit, někdy studená voda je normální, nebo skoro pořád, jak prostě se vyznat v lese, jak dělat s nožem prostě. Jo, přesně, no, oni tam dělají normálně v té školce s nožem, sice pod dozorem, ale dá se jim nůž, mají zručnost získají, to mají malý pong vyrobený, takže mají pilky, šroubováčky, hřebičky, takže můžou všechno. Ale to chceš přece jenom, jo, v dnešní době, chceš to. Ať máš nějaký kontakt s tím, s tou přírodou nebo s tou realitou, nebo jak to říct, je to tak. Virtuální prostě s počítačem, že jo. A máte třeba, řekněme, že bych měl teďka syna a chtěl bych ho tam přihlásit, tak máte nějaké místo, nebo... Jo, já myslím, že určitě. Jo? Takže můžu se vám radit. Jako jsou normálně běžně vlastně přijímačky, ne, ale... jak to bývá... Jo, teď mi to vypadlo úplně z hlavy. Každý rok je prostě do školky zápisy. Zápisy, takže normálně běžně manželka jako vypisuje na internetu, na stránkách nebo na Facebooku, že probíhají zápisy do školky, myslím, někdy na jaře probíhá.
Takže normálně takhle a i v průběhu roku není problém takže jako kontaktovat super. Nebo takhle. Takže lesní školka Mraveniště. Lesní školka Mraveniště. Jo, doporučuju, snad nezapomenu dát to do komentáře, kdyby jo, tak mi prosím vás upozorněte potom. Jo, a vlastně ty jsi i tam grilloval. Teďka, jak jsem jo, je to tak, no, manželka vlastně pořádá jednou za rok benefiční akci, jmenuje se to Stará ves plná chutí a vlastně výtěžek z toho prodeje jde potom na nějaké postižené dítě nebo na podporu respekt. Nějaké rodiny, která má postižené dítě. No, tam pršelo, ale že teďka... Jo, pršelo, že, ale manželka zvládla zařídit stany a zjistila, že to jde, i když prší. Jo, a zase takže, to má tu atmosféru. Takže jo, je to super, je tam vždycky nějaká dvě kapely tam jsou, takže ty jsme měli tam od nás vesnice, plus nově cymbálovku, takže to bylo taky super. Dobré, a spousta jako i jako známých se to účastní, jsou to všechno hobíci, v podstatě ti kuchaři, takže... Ale tak ti jsou kolikrát nejlepší v tom, jo, že je to super, má to tu atmosféru ano, přesně toho domácího, takového vesnického. A jsi dělal ty burgery svoje, že? A já jsem dělal burgery, jo. Ty jsem ještě, ty už jsem několikrát propasl, to by se nemělo opakovat. Jo, a když tak uvažuju nad tím, že ty děti jsou vyškolené, řekněme, od vás, s tou přírodou, asi i s deštěm, ze vším, tak byl tam někdo jako třeba jakože nějaký rodič, který byl takový ubrečenec z toho, že prší a děcko to tam dávalo na pohodu jeho? Že jakože ten rozdíl třeba, že by... Jako... Víš, jak to myslím? Vím, jak to myslíš. Jako většinou s tím problém mají ti rodiče, ne ty děti. No, přesně, no? Je to mě tak, napadlo. No? Jo. Ale ne, asi se nestalo nějak, že by s tím měli jako nějaký zásadní problém. Jo. Když to dítě dobře, jak říkám, jak se říká, není špatného počasí, jenom špatného oblečení. Nebo tak nějak to je. Jo. No, takže... Když se to dítě dobře obleče, tak není problém, aby to trávil celou dobu venku. No. Já si myslím to samé úplně, že je to v podstatě o té přípravě. A když jsou v pohybu, tak s tím měla dcera problém, ta se nechtěla moc hýbat, tak tady byla většinou zima. No, takže... Ale zase ti to donutí, no. Ale ten pohyb potřebujeme, je to tak. Chápu. Jo, vlastně by bylo fajn i zmínit, že s Lukášem my jsme vlastně měli ty tréninky, ale my jsme i coaching, že? Zhruba 3 měsíce, je to tak, se nepletu. To mám připravenou tabulku, protože to bylo šílené. Já jsem chválně chtěl zmínit, že on si v podstatě všechny ta skoro se dělal sám, ne? Většinu teda. No jo, ano. Jako to fakt respekt. Já jsem bylo, někde, no sám jsem si chystal. Kolikrát manželce, protože tu to moc nebaví v kuchyni, to musím říct, ale baví pečení, nebaví vaření, tak. Vždycky, takže u nás vaření spíš zabezpečuje. A velmi dobře, očividně, jo, protože vlastně už vám asi došlo, že máte, že mají 3 děti. Vždycky Tereza na tréninku, to jsem nemohl vždycky tak jako, že jak jsme měli ten odpo nebo k večeru, to vždycky cvičila, tak stala u toho baru, pila a říká, co jsem zvědavá, co budu mít dneska na večeři. Říkám, no co si uvaříš, ne? Protože ne, já spolehám na to, že Luky mi snad něco udělá. Takže si přemýšlela, co budeš dělat. Přijela z tréninku a co si dáš? Já nevím, no to jsou nejhorší odpovědi, že? Já si napsal, já nevím na papíra. Můžu dělat to, no a něco si vždycky vybere. No. A pak je to vaření, ale na 3x třeba, že? Pro děti, pro mě. A... Protože chce něco jiného. Jo, protože... A vadí ti to, nebo baví tě to i takhle? Jako, kolik, ale... jako baví mě to, ale někdy už ti to vadí, protože chceš mít i nějaký čas pro sebe a netravit úplně 3 hodiny v kuchyni. Mm-hmm. Tím, že si ještě chystáš kdyby na další jídlo. Jak říkáš, musíš být, je třeba být připraven. No rozhodně. Když chceš něčeho dosáhnout, takže... Je dobré si chystat ty jídla jako dopředu, no. A jsi... přemýšlet nad tím, co ten den budete dělat, nebo co budeš dělat. A podle toho si chystat ty jídla, no. Nebo jaký budeš mít dostupnost vůbec toho se někde najíst nebo nenajíst. Jo, přesně. A jsem rád, že jsi to řekl, kluky, protože to je přesně ono, že většinou, když klient si musel dát něco, co neměl, tak to nepřemýšlel dopředu. A to no, se dalo to snadno tak, předvídat. No. Jo, tož není špatně, umíme, že... tam občas zakomponovat i nějakou dobrotu, ale přemýšlejte dopředu, plánujte. A Lukáš takhle, konečně se k tomu dostávám, za 3 měsíce šel dolů pupík 10 cm, pas šel 8 cm, boky šel 5 cm a zadek 6 cm. A vlastně na váze to šlo zhruba o 5-6 kg plus minus. My jsme mezi tím cvičili, jo, takže myslím si, že si aspoň nějakou svalovou hmotu nabral, protože jsme začali docela intenzivně fungovat, nebo minimálně udržel, že většina toho úbytku je tuk, možná je tam trochu sval nahoru. Váhy jsme zvýšili vlastně ve fitku, takže teoreticky by si měl trošku zesílit. A vemte si, že Lukáš tam šel, začínal na 84-85 kg,
Ne, já jsem měl 88 nebo tak nějak. Aha, tak dokonce už možná ještě větší ten ubytek. Tak to pardon, možná jsem se špatně podíval. Já jsem totiž asi týden předtím, než jsme spolu začali spolupracovat, než jsem to dostal na ty Vánoce, tak jsem vážil asi 90 kilo a jsem onemocněl, týden jsem prostě nejet. Zhodil jsem asi 2 kila za ten týden. No a pak jsem měl vlastně strach, že to půjde jako nahoru a už se to vlastně nahoru nedostalo, šlo to pak už jenom dolů. Šlo to fakt skvěle a ono je důležité fakt zmínit, že Lukáš fakt perfektně plnil všechno, prostě co bylo třeba. Když už měl dotaz, vždycky to bylo skvělé věci. Všechno si většinu, všechno chystal sama. Vemte si, že člověk, který má docela vytížení z práce, zároveň hodně sportuje, má 3 děti, vaří i manželce, že Terezo, ale stejně si prostě vyšnašel čas na tu přípravu. Mě by zajímalo, co bys třeba doporučil lidem, kteří že jakože si říkají, že by začínají teďka, říkají se, že bych se začal víc vařit, jako jak udělat ty první kroky? Jako v první řadě vás to musíte si bavit, no. A musíte si najít jídla, které vás budou bavit a které jsou rychlá, jednoduchá, jsou takové jídla. Není potřeba trávit v kuchyni prostě 4 hodiny, kdy pečete svíčkovou nebo něco takového. Ale já mám radši jako rychlejší jídla. Prostě, kdy jednodušší prostě, no, třeba taková ta asijská kuchyně je jednodušší, nebo prostě mám knihu od Jamieho Olivera, prostě večer, nebo jídla za 30 minut a jsou taky jako v pohodě, děti to mají taky rádi, takže se spíš snažím takhle, no. Nebo to prostě dáte do trouby a necháte to tam a můžete dělat něco jiného, že jo. Moje oblíbená příprava. Je to tak, je to jako jednoduchá, kolikrát, nevím, peču maso, tak ho teď jsem dělal hned trhané vepřové, tak to tam švihnete ráno a večer máte večeři. No, to peču pomalu většinou, takže ať to super, mi to chutná, takže dětem to taky chutná, takže nebo nevím, co ještě. No a přesně, dej nějaké typy, co pro, víš, jak ty jsi special coaching. Jo, jasně, jasně, a, no. A udělal skvělou formu, fakt jsme šli do břišáku. Jo. Já klienty nenutím mi dávat fotky před, po, takže neuvidíte, ale věřte mi, že ta forma byla fakt brutálně skvělá, že se to dotáhlo tam, kde jsme chtěli. A jako ten Instagram mě hodně jako inspiroval, že tam jsem si nějaký... Máš zdroje třeba, co bys doporučil, jako, že si to začnou sledovat? Přímo? Jo, přímo zdroje asi nemám, jako různě to jsem listoval, co na mě vyskakovalo, když to vlastně zadáš, najdeš si jeden recept, dáš to olajkovat, tak už ti to tam pak na tebe skáče. Jo. Takže teď na mě skáčou v podstatě jenom fitko a recepty, jo. Takže... A to je hodně, to se hodně. Jako jo. A když třeba 3 recepty takové rychlovky, co jsou tak i pro mě, víš, jak já to mám, že já vařím fakt do 10 minut max. Jo, jo, tak rychlovky, no tak samozřejmě kuřecí prsa, že to hodíš na panev jakkoliv. Jasné. Nebo super horkovzdušná friteza, nebo taková ta trouba, kde máte ten šuplík a jim všechny prodejny to prodávají, nebo supermarkety. Co se osvědčilo, mě chutná jako pečený brambory. Jo. Ty jsou super k tomu nakořeněný normálně kuřecí prso. Dám to do toho šuplíčku, že to je horkovzdušky a za 20 minut mám hotovo. Že? Což je super. A když chodím do práce, tak v práci mám normálně pánvičku indukční desku, takže si většinou naložím maso, koupím kilovku kuřecích prsou, naporcuju si to do sáčku a jenom si to vemu, buď si zaliju horkou vodou kuskus, nebo si uvařím rýži nebo něco a v práci k tomu přikrojím zeleninu nějakou a je hotovo. Prostě do 20 minut, do 15 jíš. Jaké jsou dietní ryby, co mají hodně bílkovin a málo kalorií, testujeme. No, tak určitě to bude asi treska. Yes. No, ale samozřejmě taky pak losos, že? Jako když je losos někde v akci, to úplně taky není levnější, že ho se stravovat zdravě, tak není problém, losos za 10 minut je v troubě hotový, jenom sůl, pepř, trochu pokapat citronem a je to super jídlo. Losos je jedna z malá ryb, co dokážu i já tak nějak na vodě v podstatě připravit a chutná to tím, že ona je tučná, ale jako pořád to není nějaká střela kalorická, jo. A hlavně je to super, že tím, jak to chutná samo o sobě, že mi přijde, že k tomu nepotřebuje takovou přílohu. Jo. Že jakože vlastně ušetřím ty kalorie, když už to hrotím na té příloze. Ty jo, používáš rýžovar mimochodem? Jo, teď jsem, jako teď jsem začal. Jako, ale to za to podle tebe? Hej, mě to strašně chutná ta rýže z toho. A je to hlavně bez práce. Naliješ tam vodu, rýži, nemusíš to nějak hlídat.
osolíš to. To samé do hrnce, ne? Dám vodu, ryži a prostě zapnu časovač, ne? Jo, jako jo, ale ten nevím. To je jako jiné, fakt. Já to nemusím hlídat, že jo? Nemusím to vypnout, nic. Ono se to vypne samo, udržuje se to. Nebo ten, co máme my, tak se to udržuje v teple, dokud to jako nevypneš, takže i za hodinu ho máš furt, i za hodinu máš tu rýži pořád teplou. Kolik to tak stojí v rámci? Jo, vůbec nevím. Tchyně to má, tchyně to koupila, takže... Fakt, to zní dobře, tyjo. Dejte vědět, jestli máte taky rýžovar, to by mě celkem zajímalo, protože teďka nad tím docela uvažuju. OK, a vlastně říkali jsme si, že jsi takový specialista na lysou, že tam hodně rád běháš. No, teďka moc ne, ale to jaro nebo léto ještě mě k tomu vlastně přitáhnul kolega, co dělá triatlon a ještě i soused, kdyby je tam od nás z vesnice. Takže to jsme chodili jako pravidelně jednou týdně, vždycky sobota nebo neděle ráno, brzo ráno, takže... Kolik? O 17:30 jsme odjížděli, v 17:00 někdy, jo, takže ráno... Většinou na otvíračku, on tam chodil na snídani, takže na sedm, aby jsme byli nahoře, on si dal snídani a šli jsme dolů. No. Mají tam dobré snídani? Tam mají většinou polívky, takže on si dal nějakou polívku a pak jsme, jo, on byl happy a jsme běželi dolů. Jo, a vím, že ty si dokonce běhali s nějakýma zátěžema, nebo minimálně mi to Tereza zmiňovala na jednom tréninku, si pamatuju. To ani ne, spíš to jako většinou baťužek, voda a nějaká svača, ale to spíš pak delší výběhy. No, tak povídej, to nás zajímá. Jo, tak... Už pro jako normální člověka to je docela sada, co ty jsi dokázal. Další výběhy, tak jednou, jak jsme byli s tebou, že, na jaře, na těch pustevnách, tak jsem se tam seznámil s Lukášem. Taky klient, že? Jo. No, tak to bylo super, to jsme tam něco mírně poběhali, nebo takhle. Jsme vás brzdili, ale že my jsme šli s více klientama. Pobyli, ale tak jsme počkali vždycky, jo, že to nebyl problém, šli jsme jako skupina, takže s tím se počítalo. No a tam, že jsem se od Lukáše tak jako vyptával a pak zmínil okruh Smrek Lisa, nebo Ostravice, Smrek, Šance, Lisa, Ostravice. Já říkám, tak za kolik to jako takhle dál, nebo takhle, já myslím, že to bylo po 4 hodiny. Tak jsem říkal, tak si to zkusím. No a to byl asi můj největší záděr, co jsem se jako zadřel, protože byl sníh ještě. Takže to jsem asi šel asi 6 hodin. To ale stejně dobré. Jo, já jsem s batohem a jako s menším maťuškem samozřejmě, ale tam jsem byl úplně, jsem přiběhl dolů úplně psychicky vyšťavěný. Jako vysoký sníh? Jo, já jsem pod kolena, že jo, protože na ten smrk jsem to šel po značené trase, ta nebyla úplně prošlapnutá, takže ten smrk jsem si fakt prošlapnul jako ve sněhu nahoru. To nemáš snad nikdy nevrhnuté? Ne, tak tam moc lidí, nic, tam moc lidí nechodí, no, takže, protože nahoře nic není. Není tam hospoda. Není tam hospoda, přesně. Takže to jsem šel asi 6 hodin. A to jsem přišel jako fyzicky, psychicky jako vyčerpaný, ale jako dobrý. A teď jsem si to zkoušel tak... 2 měsíce, někdy v září jsem si to zkoušel znova a to jsem šel za 3,55, takže jsem to chtěl pod 4 hodiny, a což jsem si splnil. A takhle pro představu zase člověka, co třeba neví, co to je tak 34 kiláků, myslím, když jsme tam byli s Lukášem? No, úplně teď nevím, kolik to je. Ale přes 30 by to mělo být. No, kolem 30 to bude. OK, a běžel jsi spíše nebo Je to spíš, že nahoru jdete, mírné kopečky běžíte, dolů běžíte, rovinky běžíte, takže do toho nějaká pauzička, nějaká svača, ale jako v kuse, není žádné zastavky v hospodě nebo takhle. Takže vlastně chůzi by to trvalo mnohem déle. Jo. Jasně. Tak chůzi jsem došel v podstatě tu zimu, jo, a to jsem se snažil jako to rvat, co to šlo, a trvalo to skoro 6 hodin. A to je stejně podle mě dobrý čas na to, že jsi musel jít chůzí ve sněhu. Víš, jako, že si stejně musel být v dobrém tempu, ne? Jako, aspoň si já si pamatuju, že jsem tam byl jako, s Lukášem jednou, teda to mi stačilo. No. Já jsem si vzal ještě tepláky, klasicky, protože já všude nosím tepláky, že mám nějaké ty horské. Jo. A tam jsem zjistil, proč, protože začalo pršet a pak jsem tahal ty mokré tepláky. Jo, přesně, já jsem tam běžel, Lukáš jsem jenom smál, ten už ze mě, ten už to vzdal se mnou, si myslím. A můj poslední výběh byl teďka. To byla vlastně u nás kdyby kopec Čupek nebo Metylovická hůrka, Ondřejník na Skalici. Pak jsem chtěl pokračovat dál na Kněhyni a na Pustevny a dolů, ale mezi Ondřejníkem a
skalici mě chytla jako fujavice a déšť a úplně jsem nebyl vybaven na to, abych tohle zase měl, bylo asi 12 stupňů, jsem byl v kraťasech a v tričku. A takže jsem to na skalici otočil a běžel jsem zpátky, ale taky to bylo nějakých 24. No. Takže... To je super. Takže furt jako dlouhé trasy. Jo, jo, spíš ty delší trasy je to, mě to jako chytlo. To je výborná kombinace s tím fitkem, víš, jakože jsi takový komplexní, jo, jo, komplex, jo, že jsi zvýšil i sílu, zároveň vytrvalost, za poslední rok třeba určitě. Jo, hodně. Jo, určitě. A to nás přivádí k tomu, že vemte si, že tohle to ty výkony, co dělá, to je všechno po tom, co jsi měl urvanou achilovku. Je tak, no, dva roky zpátky, to je skoro výročí, no nějak 20. No, vlastně před svatým svátkem 27. října jsem si to utrhl. Jak to stalo? Na Bambintonu. S Daliborem. A to bylo tak, že měl jsem jít na turnaj, nevím, měsíc na to. Říkám, zajdu potrénovat. No, tak jsem řekl Dájovi, že ve fitparku. Tak jsme potrénovali a v posledním setu, hned na začátku, jsem si utrhl achilovku na pravé noze. Co to bylo za situace, jako, že si nějak... To jsem... Dalibor mi tam šupnul krátký míček, já jsem chtěl vystartovat, že jo, na ten míček a jak jsem zabral tu pravačkou, tak to prasklo. Da, já si myslel, že jsem si urval, že jsem se bouchnul raketou nebo něco. To je rána, to je když zlomíte klacek v podstatě. Takže to a říkám, je to. Takže jsem to znal od kamarádky nebo od sousedky, co si to udělal asi rok předtím, takže mi to popisovala, jaká je to rána, si myslela, že ji někdo kopnul ze zadu. Ona hrála hazenou mimochodem. No a řekla jsem si, a je to. No, tak mi odezla rychle na nemocnice, ten den mi to ještě zoperovali a pak jsem v podstatě dva měsíce nic nedělal. To nemůžeš vůbec nějak, že nic, tam jsem nechodící sadra. Tak pumpoval se aspoň bicák, potom, potom vlastně taková speciální orteza, to už jsem na to mohl i našlapovat pod nějakým úhlem. A jo, snažil jsem se, že doma se jel na zadku, takže jsem se snažil jet aspoň vršek těla, když už nic. Jo. A to bylo jako ještě... fakt? Jo, jo, měl jsem doma tyčku mezi futrama, jo, tak jo. Říkám, tyjo, nemůžu to aspoň něco, že já když se na jídlo jenom podívám potom, tak přibírám kila. A, takže já si to musím trošku hlídat a snažil jsem se aspoň, nevím, břicho, vršek, aspoň nějak se jako udržet v nějaké formě. No. Vlastně v lednu jsem zpátky nastoupil do zaměstnání a začal rehabilitovat s tím, že jsem mohl chodit plavat, takže ten rok jsem měl asi nejlepší výsledky v plavání. Takže jsem se snažil chodit aspoň plavat a pak, když už šlo, tak ještě kolo mi povolili, takže kolo. No. A vlastně běhat jsem začal až rok potom, co jsem, takže zase září, rok na to. Začím chápat ten triatlon, tyjo, to plavání kolo, teď mi to spojuje, víš, když to tak vykládáš, jako že... Jo, to jsem měl jako naplaváno a... Ale v podstatě, tyjo, v tom fitku, v podstatě relativně bez omezení. Já jsem si jo, myslím, jako v dřepech, tam jsem musel mít podložky, jak kdyby. Jo, že ten rozsah pohybu. Jo, pod nohama a ale teď ne... už dřepuju bez podložek. Jo, a v pohodě, a rozsah jo. Máš větší a... Jo, jo. A čím se ti to zlepšilo? Zlepšilo se mi to tím, že jsem i začal kdyby víc cvičení na mobilitu, kdyby kyčle a tohle, super, kolena. A víc to protahování a tady ten stretching a tady ty věci. No. Takže vlastně obě už dokážeš stejně. Jo, no úplně ne stejně, ale relativně se dostanu už do těch rozsahů, do kterých jak kdyby potřebuju. No. Ale víš to, že vím si, že prostě spousta lidí srkne po achilovce a pak třeba 10-20 let nic nedělají. A jo. Víš, jakože ty rok potom už si začaly no, bomby. No vlastně pak 3 měsíce na to jsme začali spolu spolupracovat. Což bylo vlastně rok a 2 měsíce 3 nepo. Jo, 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 rok a 3 měsíce a to si potom. To bombit, jo. Jakože i ty hory a všechno, teďka ty výkony, takže pointou je, že i když se vám stane něco, co jste asi úplně nechtěli, tak můžete se z toho dostat a je třeba to rozumně zatěžovat, ideálně s někým, kdo ví, co dělá, fyzioterapeut samozřejmě, nějaké podřadě, že? A pak třeba, tak jak ty, proto to bylo super, že jsi byl i opatrný, víš, jakože se zračí naučil a teď máš jistotu, ne? Kolik jsme měli 10 lekcí, to stačilo nějaké bohatě. No nějak tak do 12, vlastně ještě 10, no jo, 10-12 lekcí jsme měli, no. No a jako, ale je pravda, že on uměl všechno fakt dobře, víte, že jakože tam u tebe jsem již nemusel něco vyloženě napravovat, přeučovat a tak, no. Ale to je super, že jsi dal takhle výkon a tyjo, konečně teda ten triatlon, to tady mám hlavní poznámku. No, a půl roku na to vlastně jsem začal dělat triatlon.
Jak ses dostal k tomu, že chceš zkusit triatlon? Já si pamatuju, že když jsme končili zhruba coaching, takže jsme řekli, že jeden z cílů je udržet plus minus formu reverse. Je tak. A že chceš zkusit triatlon. No. Tak triatlonu je vlastně, navazuje to zase na školku, protože jsme tam měli, nebo ještě tam máme jednoho z rodičů, který ten triatlon dělali. Takže s těma jsem se seznámil skrz jak kdyby školku. Jednou jsme se takhle sešli u jedních v garáži na opikačku a tam jsme se o tom začali nějak bavit a mimochodem jak kdyby ocelácký triatlon, ten byl můj první. Vlastně pořádá to spolek nebo skupina vlastně oceláci. Ti členové, rodiče jsou členové této skupiny a vlastně rok nebo půl roku na to, co se mi stala ta achilovka, tak se tam účastnili děti. A říkám, ty, to musím zkusit. Že mi to super mě organizačně zvládnuté, no a rok na to vlastně jsem vzal děti, i s dětma vlastně jsme to šli znova. No. Děti šli po druhé, tam ty svoje kratší triatlonky a já jsem si šel ten svůj první triatlon, ocelácký triatlon vlastně na Vrbici. Jaký to byl pocit? Cítil jsi připravený, když jsi tam takhle šel? Úplně ne, protože jsem předtím nějakou dobu musel, nebo nemohl jsem trénovat, hlavně jak kdyby plavání, protože jsem se nedostal na bazén. Ty jsi řešil tu orientaci? Takže jsem řešil orientaci a vůbec jak kdyby i, protože plavání v otevřené vodě, v rybníce, někde je úplně něco jiného než plavání v bazénu, kde se nemáte čeho chytit. Je ten styl odlišný. A ještě v bazénu plavete sami většinou v té draze, nebo je někdo za vama, nebo před vama. Ale na oceánském triatlonu to byla pro mě taková největší zkušenost a největší strach, kdy tam startovalo asi 180 lidí a všichni startují zaráz. Že? Takže tam se to mele, občas nějaká rána rukou, kopačka, takže voda se čeří. Takže to bylo takové největší jak kdyby zkušenost a jak kdyby obavy z toho. Ale asi, když fouká, že tak se dívá. Jo, když fouká a kolikrát musíte zvednout hlavu a koukat na bojku, na kterou vlastně směřujete. Jo, a měl jsi, že jsi nějak ujel v době? Protože vím, že jsme se bavili, že jsi hodně trénoval tohle. Ne, snažil jsem se být jako, že vlastně, nevím co, pátý tempo, prostě zvednout tu hlavu a zorientovat se, srovnat se. A ti lidi tě kolikrát ani nepustí, jsou vlevo vpravo, takže... Tak to je hodně zajímavé. Takže tak, no. A byla to zkušenost, bylo to jako fajn. Myslím, že i ten výsledek nebyl špatný, no, takže to byl můj první triatlon. Jsem skončil někdy do 50, kolem 50, takže myslím, to je hodně dobré. Ze všech jako lidí. Po achilovce, štouče si to for fun, víš co, když to vezmeš. Jo, je to tak, no. A musím říct, že jako měli to skvěle organizačně hlavně. Z těch tří triatlonů, co jsem byl, tak to byl jako nejlepší organizační triatlon, na kterém jsem byl. Mm. Takže kdyby měl někdo zájem, tak jako doporučuji ocelácký triatlon. Okay. To většinou první týden v červnu. Což je dobré počasí. Jo. Počasí bylo, vyšlo, pak začalo pršet až. My jsme dobíhali v podstatě, takže... To je super. Bylo horko. Ty jsi vlastně šel v tom neoprenu plavat, že? A pak to tam je, že jdeš na to kolo, tu druhou fáze. A vím, že tam mi přišlo zajímavé, že někteří mi přišlo, že si to ani nesundali pořádně, nebo nějak, že si... Někteří mají kombinézy, jak kdyby třeba triatlonové, kdy vlastně to nesundávají po celou dobu. Já jsem měl ten neopren z důvodu toho hlavně, že nejsem tak kvalitní plavec a trošku to zlepšuje to... tu polohu toho plavce vlastně a nadlehčuje tě to. Je to o něco jednodušší v tom plavat. Ale pak o to pomalejší jsem byl v depu, když jsem to měl problém sundat, že jsem to neměl tak natrénované. Tak jsem tam bojoval trošku s tím neoprenem a s tím tam jsem ztratil asi skoro dvě minuty na tom. Takže tam to je docela dost, že? Je to v tom krátkém triatlonu je to jako dost. Takže tam to... A tam máš teda, kolik plaveš, kolik si jel, kolik... Konkrétně v tomhle triatlonu bylo 800 metrů plavání, zhruba 20 kilometrů na silničním kole a 5 kilometrů běhu. A jak jsi cítil na tom běhu, jako říkal jsi něco jako... I na běhu, jako nejlepší bylo kolo, to mi sedlo úplně parádně, jeli jsme vlastně, tam můžeš jet ve skupině. Což pak už na některých triatlonech třeba nemůžeš, že musíš jet sám, tam jsou nějaké pravidla a tady se mohlo.
A jak jsem vyběhl, tak mi chytla hned křeč, že do pravýho lítka. Ale to jsem nějak po kilometru rozběhnul a pak to šlo už. Ten přechod z toho kola na ten běh je jako taky těžký. Jasně, je to dost jiné, že? Jo, A chylovka v pohodě? A chylovka držela, to bylo v klidu. Tak to je úplně luxus. No a když vezmeš ty, ty si tuším na tom dalším triatlonu měl i ještě lepší umístění mnohem, ne? Neměl jsi v jednom těch prvních třech, nebo tak? Jo, i tady jsem byl vlastně v prvních čtyřech, nebo myslím si, že jsem skončil čtvrtý. Tam to bylo rozděleno do kategorií a to byl kategorie můj první triatlon. Mm-hmm. Tak v té kategorii jsem skončil čtvrtý, pak mi zpětně volali, že jsem skončil třetí teda. Jo, že klučina, co to absolvoval, tak se akorát zaregistroval prostě do špatné kategorie. Že si myslel, že to je jako můj první jako ocelácký triatlon, ale on už měl nějaký jak triatlon za sebou. Tak jak kdyby přešoupli do té jiné kategorie a tím já jsem se posunul asi na třetí místo. A můj další triatlon byl vlastně na začátku července a to byl Pandamen vlastně na Olešné. Ten už byl terénní. Takže tam se kolo jelo jak kdyby v terénu, plavalo se 500 metrů v Olešné. Zhruba zase 20 kilometrů se jelo tam nad Olešnou v těch pod Palkovickýma horkama tam. Což bylo super, zase zkušenost s terénem, bylo bahno, dvakrát jsem se tam vymlel. Není nic velkého, ale jako pády tam byly. Bylo to taky fajn a pak běh vlastně okolo přehrady, což je myslím 4,5 kilometru a tam jsem skončil jako kdyby třetí ve své kategorii, takže... A tam je to pěkná trasa. Jo, mi se tam jako líbilo. Super. A poslední triatlon byl vlastně na Větřkovicích, to je u Kopřivnice na Lubině, to bylo taky terénní. Mm-hmm. A tam mi přišlo, že je to furt do kopce. Jo, tam je to... Tam se jede vlastně nad Hukvaly na takovou hůrku a to je, tam jsem i kolo musel tlačit, jo, to už... Jo, pro mě bylo jako moc. Tak, a byli tam jako borci, to ne? Jo, byli tam borci, kteří to jako šlapali. Jo. Tak to je masakr. Jo, a tam jsem skončil někde v polovině toho startovního pole taky. Mm-hmm. Jo, a když bys to tak vzal ten, řekněme, tři triatlony, asi tě to hodně posunulo, ne, ve výkonnosti? Protože měl hodně motivace makat? Jo. Že kdybys na to asi nešel, tak asi tolik nenatrénuješ? Ne, to ne. Že dobré si dát možná jo, nějaký cíl, výzvu. Mm-hmm. Říkám, příští rok možná, jestli to klapne, bych chtěl zkusit bez sedmičku. No. Super, to jsem se chtěl zeptat, taky máš další plány? Mm. Super, super. Ale jako jsem, já si myslím, že pro tebe to je úplně ideálka. Jakože to je dobrá výzva, zároveň se nebojím, že bys to nedal, nebo jakože bys měl nějaký problém. Spíš to bude o tom čase, si myslím. Jako ty jsi, kolik ty jsi to říkal, že jsi běžel vlastně těch, to bylo těch 30, řekněme, ten lysosmrk? Po 4 hodiny, no, něco. Jako to si myslím, že bys mohl dát dobře. A ty vydržíš mnohem víc než tuhle tu trasu, když kdyby si chtěl. Jako tak. Je třeba na to natrénovat, no. Jo. Není to o tom, že... Když chcete nějaký čas, musíte na to natrénovat, no. Jak letos třeba ten klučí na to zvládnu, myslím, po 12 hodin za 11.50. Tak frajer, jako to jsem nechápal, jako jsem obrovský respekt. Taky koukal, no. To je frajer. A tleskal jsem mu. Takže Lukáš vlastně teďka začíná více fitko, jsem si všiml. Jako Lukáš Jindřich, ten náš druhý horal. A ty vlastně začínáš tím panem teda více hory teďka, že asi? No, jako bude to asi tak stejně furt, jako, ale určitě se chci víc zaměřit na ty další trasy, jako na těch horách, protože. Když to nenachodíte, ty výškové metry nikde nenachodíte, že jo, než na těch horách, hlavně pak ty seběhy, to jako ty nohy, kolena, stehna, to neodpouští. To se nezdá, že ty seběhy jsou obtížné, když to fakt člověk zkusí, hlavně když už jsi unavený, že jo. Už to musíš fakt se soustředit, abys neudělal chybu, to je jako docela do zahubu, no. Jo, tak to je paráda. OK, Luky, napadá tě něco, co jsem myslel, nebo co jsem tyho nezmínil? Protože jsme se bavili před podcastem, že něco nezapomenu. No, teď mi nic nenapadá. Z těch věcí, co máme. No, tyjo, určitě pozdrav Terezu doma. Jo, budu. Doufám, já taky že... tě mám pozdravovat. Jsi, jo? To jsem rád. Ještě mě napadá jedna věc, jak vlastně, když berem tu formu, co jsi měl tu finální, kolik teďka vážíš, nebo jako ve srovnání? Teďka? Dneska jsem se vážil, no, měřil jsem... pro srovnání. To bych nechtěl zapomenout. Tak jsem, nevím, 3 kila nahoře, mám 83 teďka. Ale máš víc svaloviny, než jsi měl. To nevím. A mírama jsem od toho posledního, co jsem měl, tak jsem zhruba 3 cm nahoře. Tak to je super, protože posledně, co jsi měl ten pas,
to mám právě před sebou ještě tabulku, tak ty, jestli jsi šel na tom pase třeba jenom o 10 centiáků plus minus dolů, plus minus, jo, pupík pas, tak jsi šel 3 centiáky nahoru, tak si vím, že třeba jenom třetinu si vrátil zpátky. 3-4 centimetry jsem jako v těch partích. A jak teďka řešíš jídlo? Jako, vím jasně, že už tabulky neřešíš. Jo? Tabulky neřeším a jídlo, to, co jsem se v podstatě naučil, jak jsem řešil tabulky. No. Takže mělo to smysl. Jako občas si někdy něco zvažím, ale už to úplně jako takhle nehrotím. Jak kdyby teďka dost jsem se spíš omezil na to, na 3 jídla. Předtím jsem měl 4 jídla, které jsem si vlastně kdyby rozvažoval. Teď jedu snídaně, oběd, večeře a takové ty moje úlety, když si něco uždíbnu, tak mám jak kdyby že jo, tím, že mám jenom ty 3 jídla, tak to beru jako to čtvrté v úvozovkách. A snažím se prostě dodržovat jaký ten vyšší příjem bílkovin a nepřežírat. Jo, ale však to je přesně ono. Je že to tak. A plánovat to jídlo. No. Přesně. Plánovat dopředu a přece jenom plánovat ty 3 jídla je trošku snažší, než třeba 5 mi přijde. I z toho hlediska té realizace vaření. A to jedno jídlo můžeš teoreticky dojíst na svačinu zbytek, že? Jo. Že to myslím, že to je takové efektivní. A v podstatě to je přesně ono, že vy si potřebujete nějakou dobu něco učit, tak jako třeba na kole, máš pomocné kolečka, než se naučíš jezdit. Ale pak je odděláš mi. To mimochodem ty kolečka moc děti nedoporučuju. Jo, proč? Protože pak nechcou jezdit bez těch koleček. Doma. Mám na všech třech, ani jedno nejezdilo na kolečkách. Prostě chvíli za ním běháte, držíte za sedátko, ale nedoporučuju kolečka. A vlastně se to naučí i takhle rychleji, že? Jo, je to tak. Doporučuju odrážedlo, koloběžky. To přebuju, jo. A protože tam se naučí tu rovnováhu, pak už jenom doporučuju třeba nějaký traktor šlapací, protože moje děti třeba měly problém s tím, největší s tím šlapáním. Že ten pohyb neznali. Ale jak za nima chvíli, co to 2-3 dny za nima běháte a pak už jedou. Takže vlastně se ještě ušetříš. Ne, já nechci kolečka, já chci kolečka teda. Je fakt, že to je dobrý point, že ty už to vidíš to prakticky s vlastním dítětem, že to takhle. Tyjo, a když řešíme to jídlo vlastně, řešíš u dětí a jako kvalitu té stravy? Jako neříkám, že jsme počítat kalorie. Snažíme se, protože tím, že děti sportují, jsou vytížené. V podstatě dělají, nejstarší dělá volejbal, 3x týdně, do toho má víkendy, turnaje, v podstatě celou dobu chodí na koně. Prostřední hraje fotbal, atletiku, plavání. Jo, takže ten má taky 4x týdně a dcera dělá gymnastiku a atletiku, plavání, takže tam to jídlo je třeba u nich trošku řešit. A jo, oni jsou masoví, no, takže oni jako snažíme se to řešit. Že bílkoviny, jako bílkoviny, vláknina, ovoce, zelenina. Super. Jo, myslím, oni naštěstí nejsou vybíraví moc, takže. A je to pro ně standard, že takhle jí, nebo jako je to takové, že remcají, že nechci tohle taťku a spíš... Já jim většinou vařím to, co chcou, jako to, co máme nějaký okruh jídel, které mají oblíbené, občas zaexperimentuju, dám jim to vyzkoušet, buď jim to chutná, nebo jim to nechutná. A když ne, tak si to uvařím jenom pro sebe kolikrát, takže mě nebaví jíst úplně furt to stejný dokola. Takže, to je správné. Takže hledám a experimentuju. A ty chtěl ještě ty jídla, ještě podstatě nějaké jsem úplně nedal. Co jsem si oblíbil, je třeba brokolicový chleba. Tak to by mě nenapíšlo. Co jsem taky našel na Instagramu. Takže to bylo taky super. Prostě jsem povařil snad krátce brokolici, možná už ani ne, potom rozmixoval mixerem s vajíčkem, s vločkama ovesnýma. Dal to upéct a pak vlastně, co se týče, že no, mám na to šunku nebo žervé proteinové nebo něco takového. Hodně vlákniny, než bylo, a chuťově to bylo dobré, strašně mi to chutnalo. No. Tyjo, tak to je dobrý nápad, no. Vidíš, a to je ta výhoda, když ty si umíš uvařit, že ty si najdeš, vytvoříš si. Šel jsem si, no, nebo potom máš tu pestrost ze stravy. Si pekl, jak kdyby tvaroh, protein s ovocem, s borůvkama, takový cheesecake v uvozovkách. Taky to bylo dobrý. To zní hodně dobře, no. Jako a taky, když to srovnáš s jiným cheesecakem, tak asi to bude hodně dobré kaloricky. Jo, jako no, právě jsem řešil, že jo, to bylo v rámci tréninku s tebou, takže tam jsem si chystal to jídlo, takže tam jsem řešil ty kalorie, příjem bílkovin, takže aby to bylo, tak
To tak bylo. To je super, tyjo. A vlastně byste, že koupili domů vlastně kvůli malé gymnastky, ne? Máme doma vlastně ten Airtrack nebo něco takového, prostě žíněnka nafukovací 4-metrová plus má hrazdu, no, takže tu hrazdu využívám i já občas. Jo. Není jak vysoká, ale na nějaké spodní přítahy nebo v podstatě kliky na bradlech nebo něco takového, tak jo, je to super. Oni na tom taky teď mám gumy, že expandery, takže taky na tom blbnou i děcka. Jo. A to je dobrý nápad, že vy, jak jste mi to říkali s Terezou vlastně na tréninkách, že vlastně jenom to koupíš a to děcko se na to samo chytne. A hned ho to baví a má něco je to tak, pro sport, nejenom pro počítač. Ty děti vlastně napodobují, že jo, ty rodiče. Takže oni kolik, jak mě na tom vidí, tak taky chcou zkusit. Tam furt s gumama blbnou a mám kolečko, že doma, tak tati, k čemu to je, na co to je a to bych asi nezvlád. A říkám, tak si to zkus, že nemusí žít až takhle, že stačí trochu. Super, ty jo. No, takže se snažíme žít aktivně, no. Ale to jde vidět, jako vezměte si ten výčet toho, co dělají ty děti, jo, jako jak funguješ ty. No, tak teď jsme taxikáři, že jo, s manželkou, takže nejstarší si to obstarává sám, ale ti dva mladší, už je to taková. Není to sranda s těma. Je to časově náročné. No. Ale zase na druhou stranu už to máš, jo, bude to lehčí, když teda přijde puberta asi. Jo, ale už nebudeš řešit tu dopravu, že už to budou schopni zvládat sami. Super, ty jo. Tak. Luky, děkuji moc, že jsi přišel. A taky děkuji za pozvání. Ještě mám jednu věc na závěr, což vždycky nechávám hosty říct. Kdyby si mohl, víš, jako řekněme, že lidi, co se dívají, jednu věc jim poradit ze života, nebo nějaký jeden tip, co bys prostě chtěl, aby všichni udělali a nedělají to, nebo nějakou radu. Tyjo, radu? Může vypět tak cokoliv. Určitě asi jít si za svým cílem. Nebuď zhnilý a jako fakt si jít za tím cílem, který chci dosáhnout. Jo. To asi, že kolikrát si řeknu, já teď na to seru v uvozovkách, že to takhle říkám, a říkám, ne, ty ho nemůžu, prostě se musíš zvednout a jít to udělat. Ať už je to, nevím, cokoliv, na zahradě, doma, v práci. Ten mindset je strašně klíčový, že? Čím víckrát překonáš tu verzi nechce se mi, je to tak mě snaží to udělat znovu. Je to tak. To je v tomhle to vděčné. A k tomu jsme jako i dokopal ty. Jako, jako podcasty a tady, a tady tímhle s tím vším, kdyby, tady tím vlastně přístupem. A ty jsi vlastně nechtěl úplně, že jako takhle, jakože moc. No ne, tak já jsem tě v podstatě začal sledovat ještě dřív, než jsme spolu začali spolupracovat, vlastně přes Daju Pudicha, přes Fitpark, se mi zobrazil. Tak jsem něco jako se zkoušel sám u vozovkách a vlastně dřív s tebou začal spolupracovat. Jsem se zmínil vlastně doma manželce o tom, že někdo takový vůbec jako Martin Barna existuje. A vlastně manželka tě oslovila dřív než já. A já, pokud by mi to nedala k těm Vánocům, tak bych se k tobě asi nedostal. Jo, je to možné, no. Ale jako ty jsi měl vždycky disciplínu, že fakt jako Lukáš, musím říct, že co jsme si řekli, to udělal. Jako, že to je, ty máš ty výsledky, jako je to teď třeba uvést, že ty výsledky, co on má, nejsou vždycky standardní. To je u lidí, kteří jsou naprosto disciplinovaní a fakt jedou bomby. Ale každý se, že může dostat k tomu cíli, kdyby mu to trvalo 5-6 měsíců, tak důležité je to trvat. No. A vlastně vyříď Tereze, že už se těším, až přijde, protože ta jeho manželka má taky úplně brutál pokrok a bavili jsme se, že by bylo fajn udělat taky podcasty s ní vlastně. No. Jo. Když vás to máme oba, tak ji pozdrav. Chválně jsem to propadl, že taky motivujeme. Dobré, Luky, díky, že jsi došel. Jo. Taky dík. A vám děkuji za pozornost a be effective. Čau.